Zdarec lidi, zdraví vás Mr. Domino.cz a nahrávám na YouTube rovnou, takže ať to máme co nejkratší, takže já budu dělat nové let's playe. Fakt. No já vím, že se všichni říkáte jako. A když tak se čučněte na můj channel, bude tam tenhle vlog, možná udělám další ještě potom, někdy. Teďka mám prázdky, je 1.8. srpen, jo, 17:49, takže první vlog můj. A teďka mě asi vyběhne baterka, takže to bude v pytli. Takže budu dělat let's playe z videí a prostě budu dělat let's playe, které chcete víc z různých her, teda ne videa z her, tak jsem vám to chtěl říct. A takže prostě si řekněte, jakou hru chcete a já si ji koupím, nebo když už budu mít, tak to budu hrát a vy se prostě můžete dívat. Tak jo, tak asi tohle bude končit, protože ať se mě to neuploaduje moc dlouho, jo. Tak jo, čekejte další vlog, pište, komentujte, lajkujte, prostě dělejte to, co umíte. Ať čučte na mě, na jiný let's playery, prostě na všechny, hlavně na mě. Jo? Dobře, tak jo, tak čau lidi a zdraví vás Mr. Domino.cz. Čus.